Jak velký význam v přírodě hrají včely a co všechno nám přináší, se dozvěděli žáci vyššího stupně základní školy v Píšti na Hlučínsku. Na dnešní den jsme si pro naše žáky připravili projektový den s názvem Včela. Dnešní den ukážeme žákům celý život včely, ukážeme jim, jak se včela rodí, z čeho se skládá, jak se rozmnožuje a co nám přináší. Na děti tak čekalo 6 stanovišť s různými úkoly. Ve školní kuchyňce se pekly perníky. Ve třídách pak měli děti za úkol poskládat papírovou včelku, napsat sloh na včelí téma či rozpoznat jednotlivé nástroje, které používá včelař při své práci. Velmi zajímavé bylo zkoumání samotného těla včely. Na děti tady čeká zkoumání pod mikroskopem, kdy děti budou zkoumat, jestli má včelka 2 páry křídel nebo 3 páry křídel, jestli má 2 nebo 3 páry končetin, co mají včelky na zadečku, z čeho se skládá vlastně to jejich celé tělo. Děti zaujaly i chemické pokusy s medem. Já teď zahřívám med řepkový a pozoruju, jestli změnil barvu a případně jakou. My ochutnáváme med, aby jsme poznali barvu, chuť a který je nejvíce sladký. Naše žáky jsme si rozdělili celkem do 6 týmů napříč výběrem 5. až 9. třídy, tak aby se naučili vzájemně spolupracovat, aby se naučili respektovat různá pracovní tempa, protože každý z nich je naprosto odlišný, což je zároveň hlavním cílem našeho projektu, vytvořit pěknou spolupráci mezi dětmi. A ten druhý cíl toho projektu, který máme, je opravdu děti naučit něco ze života včel a ukázat jim, že i v naší obci je velmi široká základna včelařů, kteří svou práci milují a třeba i naše děti časem zjistí, že je to něco pěkného, co je budou naplňovat a budou tomu pokračovat dál. Na závěr celého včelího dne vybrali učitelé nejzajímavější projektové listy, které děti vytvořili. Sladkou odměnu obdrželi ale všichni účastníci a určitě se už teď těší na další zajímavý projektový den ve své škole.